Čau, já jsem Kastr, vítám vás u nového videa z našeho RTG, kde máme opět nový hráče a těmi jsou, počkejte, počkejte, nejdřív Bentankur, který dostal nesmyslný inform, jako má 187 cm, čtyřkový skily, pětkovou slabou nohu. Ta karta je právě insane, musel jsem ho vyzkoušet ještě k tomu, když mám perešič, tak jako 100% ho vyzkoušíme. Bernardo Silva, protože prostě nebyly kojny a on bude hrát to kamko, na který jsem se tady minule ptal. No a dvě nové posily na sebe navazují. Vlastně po, počkejte, ještě tady je zpátky Reese James, protože jsem potřeboval na haverce. No a dvě nové posily, které na sebe navazují. První je Campos, který stál 42k. Hele, když stál asi 27k, tak jsem říkal, je líklej Gonzalo, nebudu ho už asi jako kupovat, protože už šel nahoru, on stál asi 20, potom stál 27, tak jsem říkal, za víc asi nepůjde. Houbeles, šel na 42 000, to ten tenkrát nakoupil, tak na jedné kartě, dejme tomu 9 000 profit, nakoupil bych jich nevím, hodně. Tak jakože měl jsem to asi udělat. Každopádně tou hlavní posouhou je tady Gonzalo Higain a jeho Entofenera karta. A vytlačil tak vlastně Halanda na lavičku, což jsem rád, protože na Halanda jsem se stěžoval. No a Gonzalo je tady, my máme víkendovce 0-0, vyzkoušíme Gonzala, mám s ním 0 zápasů, celkově s tím týmem jsem ještě nehrál. Takže jsem na to velice zvědavý, jak tady ten tým bude šlapat. Uh, kde tady máme? Tady máme víkendovku. Gonzalo Higajin už se třese. No, spíš soupeři už se třesou, protože Gonzalo Ligain je ready a já jsem na něj ready. Jinak teda mrkneme se na něj. Samozřejmě Gonzalo Ligain je Lengty. Má 4-486 cm karta je jako docela solidní za mě, docela solidní, se jak se bude hejbat, má výskok 87, hlavičky 89, takže jako i na centry jako dobrý, no prostě sami uvidíme, jak bude hrát in-game, naše klasický drezy tady ikonický a já jsem zvědavý, koho chytneme hnedka, První zápas ve víkendovce takhle. Terstegen, Kimpember, Pember Mendy, Kessy, Fofana, Barnes, Fivre, Trezege, Bark. To vůbec není jako špatný tým tady to. Každopádně Gonzalo Igain už je tady ready. A No, první pohyb si nebyl úplně optimální. Leo nahrává Gonzálovi. Gonzálo! Bernardovi. A samozřejmě tady to budeme tlačit. Budeme to tlačit na toho Gonzála, to si pište, že jo. A Gonzálo, já jsem ani nekoukal, jestli má nějaký trade, každopádně Gonzálo, první střel, Stegen. Vytlačil na roh, ale... Jako dobrý. Dobrý Gonzálo. Tady stojí Varany, jo. Je vlastně ještě Varany novej. Místo Campbell, protože Campbell mě štval. Ale Gonzálo, Hrává Havercovi, Havertz to vrátí Gonzálovi, Gonzálo takovej neúspěšný ball roll, ale on to byl offside, tak možná proto ten ball roll vypadal tak divně. Ale jako zakončení dobrý Gonzálo, no škoda, že to byl offside. Bernardo Silva na Lea, Leao. Tady to asi bylo jasný, že to nahrajeme Gonzálovi, do prázdné Gonzálovi, první gol pauza, že by přišlo RQ, je tomu tak, přišlo RQ, jako týpek hrál pressing, jak jsme měli balon, takže asi, asi spěchal, nebo prostě už byl vytiltěnej. Každopádně máme jedna nové víkendovce a Gonzalo si připsal svůj první gol, po golu teda, ale i to se počítá. Druhý zápas, Ashuri FC, Dudek Konetek, Basic Muniz, ale i ten je docela dobrý. No tak já mám toho OTV a ten vůbec není špatný, takže jako když jsou stejný, tak bude dobrý asi i ten Basic. Tam Bernardo Silva, ale Gonzalo, to je škoda, ale Bernardo Silva, jak je rychlej. Jak tady prostě zrychlil, to bylo docela jako neskutečný, to jsem od vůbec nečekal. Každopádně, tohle z jestli nebylo v side, což nebyl, tak my tady máme krásnou akci. Nevím, už konci je Havertz a Gonzalo Iganici připsal asistenci. On je ten kampus takhle malej, nebo to nějaký bůk, počítám, mě říkají, že je takhle malej. Koukejte se na něj. Kamposy. Kam on je hrozně rychlej. Čet, čet. Koukejte se na to. Kampos. Neskutečný. Neskutečný. Kam co to má za dribling? Co to má za dribling ten Kampos? Je, to je škoda, ale kam až se dostal? Kam až se Kampos dostal? Každopádně tady to asi odneseme obdrženou brankou. Ale kámo, ten dribbling, co má Campos, no tak to je neuvěřitelný. Bernardo Silva. ah, to nebylo dobře natajmovaný, no. Tohle offside nebyl Gonzalo Igaín. Golaso a my vracíme taneček. Ale jako super zakončení od Igaína, ale. Popravdě čekal, že ten golman vyrazí. Ale Bernardo Silva, Nachází Gonzála, Gonzálo. Je, yeah. mohla to být taková nenápadná asistence Havercovi, ale ta bohužel nevyšla. Každopádně já doufám, že už na tom mápně nestojí. Varan to si píš, že stojí. Ale tady je Leo a Leo má dobrý ty trively 3-1. Rafa, Leo, paráda. Varan zatím jako bezchybnej a jenom to potvrzuje. Rozhodně lepší než Campbell. No a Gonzalo. Zatím se teda úplně dvakrát nerozběhnul ten Gonzalo, jako zatím jsme s ním neutekli. Já jsem čekal, že on nějaké lenkty tak jako bude pelášit neskutečně. Každopádně zatím za se úplně neděje, ale zakončení určitě není podvodník. Hele, hele. Tepa za obranu na Gonzála, Gonzalo versus Konaté neuspěl. Gonzalo levačkou dotyče, ale odrazil to k Leovi, A Leo uklidil na 4 -1. jako zatím. Dobrý, že to, co ten Igai nedá, tak se to odrazí k mým spoluhráčům, no. To je možná Igai efekt, to nebude, to nebude štěstí. A to je pauza. RQ, RQ. My tak máme teda 2-0 2 RQčka. On hrál 4-2-4, to byl další nějaký vytiltěný týpek. Ne, já jsem omelem skipnul tým. To je Zidan? Ne, to není Zidan, kdo to je? To je Lisinka nebo je obarvený? Vůbec nevím, každopádně Ricci James. No, na Bernarda to jít nemělo. Každopádně. Tady to je Gonzalo Igain. A to je jedna nula, Gonzalo Igain. OK, Sisoko, ten dal hnedka jestle. A kdo je tady to? To je Dejo, to je ten Dejong. Už vím. Varan, Varan, Varan a Varan. A když se Varan pokračovat, tak ať jako 9 Ale zpomal nám, prosím tě, Gonzalo. Gonzalo nám zpomalil, dává druhý gól a v šestý minutě je to další RQ, takže Gonzalo zatím neskutečný a my tak jdeme do dalšího meče. Znak slávy je Kocury. Maňan, konaté Fandek Frankovský, Dumfries, Anguisa, Pelek, je za Smorek, No nic, zdravíme, pokud je to Čech. A jako snad bude nadále řádit. Určitě, Free Win. ha. Ah, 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 ah. Pozor, pozor. Takže, tady nic, Camilo. Klobouk dolů, chlapé. Klobouk dolů, klobouk dolů. Tak. Jacob Squad. Snad normální. Ukaž, co je proti nám. Neuer, Van Dijk, Kulivali, Davies, Volker, Antony Goreska, Zakaria, Mane, Ronaldo, Haaland. Pěkný týmeček. Ale pro, něj mě jako Gonzalo Igain. To je prostě výjimečný, chápeš? Igain, Leo. Najde Higaina? nenajde, protože Virgil van Dijk tam zakročil na poslední chvíli. Ale týpek, kde je? Five at the back? možná, se mi nezdá. Každopádně tady je Haaland, no a Varane, ty se můžeš ukázat. Varane, ty seš ještě neskutečný, oproti Campbellu, vůbec to nedá srovnávat. Uh, byl to offside? Byl to offside. Gonzalo. Ventancur. Gonzalo. A ah, ještě Gonzalo, 1-0. Haverzo musel najít ještě zpětně. Bernardo Silva. To bylo moc na flex. Center Finesou. která Finesou. Rabonou. Co jsem nechtěl, jsem chtěl, aby to tady šajtlí. Každopádně Bernardo Silva, Bentancur, úplně v klidu, nemáme kudy, no tak si to tady chvilku prostě podržíme. Najdeme Jigaj na vápně, který se uvolní, ale nezakončí. Zblokování. je to rožek? Není to rožek, jo. Paran. Je, yeah. tam myslím, že to byl Bentancur. i on to úplně dvakrát přesvědčivý zákrok. Ale, Gonzalo, Gonzalo lobuje. Gol, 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 gol. Gonzalo. Leo Bernardo Silva. Ještě, ještě Gonzalo levačkou. Ještě Gonzalo prava. To byla divná animace, jelikož ten Neuer už nějak, nějak rychle to zvládl. Hm, jsem zvědavý, jak se tady Campos poradí s tím centrem, jako. To reálně, teď ho nesáhne na břevno. Uf, jako jumpnul to neskutečně. ah, Kampos to tady nezvládl. Hele, hele, hele. Gonzalo, vem to z jedničky. Ty vole, ale pěkná, pěkná. Aj, to asi nebyl offside. Zase se tím to lobuje, co, když máme metr 40. Ale, ale. A Gonzalo na Havertz a Havertz. Havertz taky lobuje. A to je právě Kai Havertz. No ta 4222, jo. To je těma dvouma goutama na hru, to by nemuselo být úplně špatný. Bernardo Silva, Mentankur, Peršič, Gonzalo, Gonzalo! Let's go! Peršič nachází Gonzála, Gonzalo si balon přebere. On s tím nojerem zašel na až do brankový, no až za brankovou čáru, ne do brankový čáry. Za brankovou čáru. Leo, najde Gonzala, Gonza, Gonzalo Igaín. Dáme a pánové, Gonzalo Igaín. Jako co ti k tomu mám říct víc, to byly asi jestle, tam Nuer udělal tu svoji klasickou animaci a prostě Gonzalo najde jakokoliv skulinku, ale... Bentancur... Igain, Igain, jak se dostane k tomu balonu ve vápně, kámo to je insane. Takhle mi nezakončuje jako Bape ani Ginola. Hele, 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 ty vole, to je, to je prostě insane, ale prostě šel prostě šel. Fú, normálně já se těším na víkendovku s tím iglínem. Máme takovou 3 nebo 4 nula, já ani nevím, každopádně Gonzalo Igain si přebírá balon, jakožto to nejlepší hráč této zápasu a my hnedka uvidíme, kolik měl Gonzalo Igain. Poprvé jsme dali celý zápas, Igain měl 5 gólů, jednu asistenci, jo. Máme teda 4 0 po 4 zápasech na RTG, no a já si myslím, že vy se můžete těšit na sestřích z víkendovky, protože jako Gonzalo rozjede skutečné bomby. A jako teď on má 4 zápasy, 9 gólů, 2 asistence. Je tam asi 5 zápasů, ale ten Sávis nám to rychle moc tam 0 no a no, že jo, takže se to nepočítá. Takže jako 4 zápasy, 9 gólů, 2 asistence, parádní, jako parádní. Gonzalo fakt nějak překvapil, co všechno trefí, ty střely jste viděli, jaký měl. Ukažte jim, jak má prudký přímý kop a Jo, s nártem, takže on ty šajtečky bude mít, OK, OK. Každopádně pokud jste se rozmýšleli, jestli je na udělat, tak třeba vám tady to pomohlo. Napište mi do komentářů, jestli je na máte, tak jak vám hraje. Zapomeňte hodit like, protože to moc pomůže, sdílet video, to záleží na vás, ty mi taky samozřejmě pomůžete. A dole v popisku máte odkaz na můj Instagram, Twitter, Twitch, kde probíhají streamy, tak se tam mrkněte. Mějte se krásně a brzo do dalšího videa, čau.